Tak, opět zdravím solárníky. Máme tady další celku ošklivý den, co se týče počasí. Nicméně doděláváme tady tu montáž 6 panelů doplnění. Jo. Teď tam dáváme háčky. Nějakým způsobem to tam budeme dávat. Panílky už máme tamhle dole připravený. Takže ty půjdou všechny sem nahoru. Já jdu teď utáhnout vejšku těch vatí. No a pomalu to se budeme mládovat. Plus teda 2 panely tamhle musíme odpojit. Takže stejně minimálně jeden, možná oba půjdou zatím pryč. Protože musíme z těch 10 udělat ten string po těch 8, aby to si to líp zvládal a aby se to krásně mohlo používat. Tak jo, jdeme na to. Tak máme teda připravený ty panílky. Jo, jak jsem říkal, jsou to ty samý 300, co to byly minulé. Jdeme na něj. Jo, takže 300 vatíků. Mají poměrně právě velký proud, vysoký a ještě vyšší napětí. Z toho důvodu právě musíme ubrat, jo, protože si to zvládne dlouhodobě 9 ampér spíš, jo, takže tam se dostaneme tím maximálně bude výkonu, ale napětí, když bylo 10 těch panelů, tak už to atakovalo až 400 v mrazech úplně, takže radši se to právě ubere na těch 8 kousků, kdy bude jistota i s rezervou, že to krásně ten citon zvládne a bude to fungovat. Říkám si, ten panel, jaký tady má zajímavý výstupky. No, ale je to z výroby. Zvláštní. Tak, vidíme ho sem. Koukneme schválně na siton, kolik teď on dává. Jo? Když se mrkneme, prostě opravdu černá jak bota. Tamhle v dálce je vidět, že tam někde sluníčko je, ale tady ne. Schválně se mrkneme, co tyhle ty panílky teď dávají. Jo, je jich tam 10, tak uvidíme. Takže jsme dovnitř u sitonu. A mrkněte, jo, z té tmy, co tam byla, tak jsme na nějakých 200-250 W, jo. Vidíte to napětí, že je fakt vysoký, i takhle, jak je zataženo, z toho důvodu, jo, se ubírají. Jinak je vidět, že od včerejška už zase 3 kW přibyly, i přes to hnusné počasí. Je to dobrý, vyrábí to hezky. Uvidíme dneska, no, až se to zapojí celý, jak to dopadne. Tak jdem makat. Takže máme připravíno, udělaná vejška, máme nadaný příchytky. Teď jsme si tak nějak pohráli s těma sněhákama. Poslední se přendá a mohlo by to být. No, kolega už to šel odpojit. Takže ten to teď odpojí, tady vytáhneme dráty. Jo, tenhle panel půjde pryč určitě hned, ten rovnou dáme tamhle. A uvidíme, co ten druhý. Jestli tam došáhne na dráty, tak ho necháme, když ne, tak budeme se taky povolit sundat. Jo, protože vlastně tyhle dva budou spojeny s tím stringem těch 6 tady dole a vlastně těch zbylých 8 bude ten druhý string, jo, takže si potřebujeme udělat jako první, aby zase hned vyráběli, že je škoda, když to sluníčko vypadá, že možná něco dá, tak je škoda, aby nám to nesvítilo. Dáme v dálce zase kleť krásně, je vidět, že tam svítí na budějce, ale tady je zatažíno, no, je to takový smutný, ale musíme dělat s tím, co je. Tak, první panílek máme přendaný. Připravený kabel, jo, teď tady spojíme, naštěstí dosáhneme tamhle od toho až sem, takže krásně to rovnou pustíme těch 8 panelů v tom jednom stringu zase vyrábět a tyhle ty dva teda budeme spojovat spolu, plus tamhle s tím dalším, jo, tam odsaď musíme natáhnout, aby nám to šlo krásně v té sérii, ale už se to začíná rýsovat. Tak, menší update, panelky se nám tam krásně rýsujou, už nám to přibývá. Jo, šlo to dobře spojit, natáhli jsme kablík. No a teď už se finišuje, za chvilku to bude hotový. Paráda. Jinak těch 8 už je zapojených do toho stringu a už tam valej. Jo, takže teď si dohrajeme s tím zbytkem. Ještě tam čekají dole. Kdyby tady už byli sami, to by byla paráda. Malý update. Panelky na místě, chybí nám poslední dva. Jeden, druhý. Už se nám to chýlí. Jo, tady odsaď zase krásně kabely dovnitř, jako předtím. Uděláme jeden propoj akorát od toho krajního panelu a bude to krásný. A už tu budeme mít z krku, akorát pak nás čekají tamhle ty panely ještě, no. Tam jich má být teda dalších 8, ale to až počasí dovolí. Ještě není natažený kabel naštěstí, takže ještě je čas. Já budu potřeba namontovat panel taky u sebe,
Tam jich mám 14, taky co tam potřebuji ještě naházet, ale to vám natočím, taky to uvidíte. Tak, máme jich tam nahoře 15, chybí nám ten jeden poslední připravený kablíky. Jo. Tady to vypadá strašidelně, že tady máme dvě samice, ale ta jedna jde dovnitř, jo. Tohle to přijde na panel, vlastně druhý výstup z panelu půjde krásně zase dovnitř. Jo, a tamhle to je vlastně z toho druhého, to uzavírá ten string těch panílků. Tamhle ten poslední fešák nahoru. Rychle to utáhneme, zapojíme a bude to hotový. Já to zase natočím. Přátelé, máme téměř hotovo. Panely jsou tady všechny, teď akorát stačíme poslední drát dovnitř. Vevnitř pak musíme ještě nacvakat ten C4, zapojit do sitonu. A bude to, byl to trošku bojík k konci, ale všechno se zadařilo. A z původních 10 už je tady 16. No, i se to povedlo namontovat pěkně. Měli jsme trošku zádrhel s těma krajovkama, protože dodavatel dodal trošku jiný rozměr, ale s tím se poperem. Museli jsme to nějak poskládat, aby to hrálo. Ale je to tu. Tak, doufám, že poslední natáčení ze zora. Panel je na místě. Jo, tam je krásně vidět ten, to přesazení. Ty jsou prostě vejš, tyhle jsou taky vejš než tyhle, jo, je to přesně kvůli té vodě a kvůli tomu sněhu, aby to upalovalo dolů. Tam jdu teďkon i já, musíme změřit dráty, na tam ty MC4 a budeme to mít z krku. Hodím ještě samozřejmě za spoda fotku i potom, kolik to vyrábí, jo, teďkon tady v této hnusný tmě, ale máme to z krku. Pá to dobře. Tak, už jsem na mezistupni, takže jeden záběr takhle tady pod, jo, dráty přikšírovaný, aby se nám tam nějak extra neválely, aby je ten sníh netahal. Teď je to vidět pěkně. To se povedlo. Jsem spokojený. Na to, že jsme amatéři, tak si myslím, že dobrá práce. Jsme zpátky vevnitř. Oba dva stringy teda už jsou zapojené. Takže tolik nám dává 8 panelů. String 1, ten původní vlastně, kde jsme dva ubrali. A takhle na tom ten druhý. Celkově je zajímavý, že ty hodnoty nejsou stejný. Trošku nás to překvapilo. Ale ono je vidět, že to prostě lítá nahoru dolů. Jo, počasí stojí za prd. Za prvý a za druhý tady na tom druhém stringu, který jakoby dává něco míň, tak je víc spojů, jo, protože prostě jsme museli, že jo, natáhnout ty kabely, nejsou jenom z jednoho do druhého panelu a pak dolů, ale jsou z jednoho do druhého, pak tam jsou ty spojky právě, když jsme to prodlužovali až pod střechu, jo, tak jsme to natahovali dál. Takže myslím, že z tohohle důvodu to dává míň, ale je vidět, že to dává, to je důležitý, jo, venku je fakt hnusně, na to, jak je tam odporně, tak to docela jde. Jo, příjemně se snížilo to napětí, takže teď jsme opravdu úplně v toleranci tady sitonu, takže úplně na pohodu. Jo, už teď pěkně jsou vlažňoučký, je vědět, že pracujou. No a tudy se to žene tady do toho, nebo respektive z té střechy to jde tady nad přes ty pojistkový odpojovače, to jsem kozal v jiném videu. A je to zapojený tady do té topní jednotky. Tady do toho fešáka, jo, ten je třifázový. Má tam vlastně tři jednotky, takže jeden si to jde do jedný, druhý do druhý, takhle nějak by to mělo být, jo, jako to mám já. Není to nic složitýho a hlavně to funguje, to je to, co člověk potřebuje. No a budeme to teď topit krásně dům. Já na tom natočím speciálně video, protože dost lidí to tam řeší, takže ještě určitě něco k tomu vydám, ale tohle teď je hlavně o těchto těch panelech, které jsme montili. Jo, ale opravdu je to vidět, že to napětí lítá nahoru dolů. Takže je to opravdu jenom tím, jak to hledá ten maximální od výkonu a ono se to porovná. Nebál bych se toho. Tady máme pohled ze spoda teda. Jo, všichni víte, nebo kdo to sledoval. Tady videjka předchozí, tak ví, že tam teda původně fakt bylo jen těch 10 kousků. Teď už jich tam máme těch 16, jo, přidali jsme těch 6 dole, je vidět, že to je pěkný, jo, povedlo se to, fakt všechno nám lícuje a panílky vyrábí
Jo, za chvilku si to, no to změřím, nebo kouknem na ty citony, kolik to dává. Takhle to je. Lepší už to nebude, více jich tam nevejde, bohužel možná jeden by se vešel ještě pod ten komín. Uvidíme, jestli se tam třeba někdy doplní kvůli výkonu. Každý vatík dobrý, na druhou stranu, když vezmete, že tam prostě ty panely jenom už leží a vyrábí, tak klidně ten citon by jich 9 zvládnul, jo, v tom jednom stringu. Už jsem tím trošku majitele nahlodal, tak třeba se ještě nebude doplňovat, ale uchví. Každopádně panely vyrábí a fungujou a zvládli jsme to sami své pomocí, bez firmy, nic složitýho. Měli jsme tu i dohled elektrikáře dneska, aby to bylo dobře, pomáhal nám, byl spokojený.